No a teď mám zařazen, prosím pěkně, druhý bod, ne úplně dokonale jsem si to tady připravil, protože jsem ještě myslel, že přede mnou budou dvě přednostní práva, a prapůvodně se přiznám, že jsem tento bod měl připravený jako interpelaci, protože to není moje expertní věc, ale protože interpelace se tento týden opět nekonají, tak já jednak začnu posílat interpelace písemně, protože už skutečně se ruší, to už si, já minule jsem to počítal, to byla polovina interpelací zrušených, teď už jsou to tak dvě třetiny, za chvilku to budou tímhle tempem, tak se tady pokusím zařadit jako bod, který bych nazval Informace vlády o dokumentu, který vydala Mezinárodní zdravotní, Světová zdravotní organizace. To znamená informace vlády o tom návrhu Světové zdravotní organizace. Stejně asi jako vám, i mně chodí a já na to reaguju, a protože právě na to nejsem expert a ty informace nemáme, tak nám chodí maily o tom, že WHO přišlo s nějakým dodatkem k mezinárodním zdravotním předpisům, které se týká pandemie v návaznosti na COVID-19, řešení těch pandemií. A údajně, já říkám údajně, bylo by dobré, aby se sem postavil ministr zdravotnictví a řekl, že to takhle je nebo není. Jo, já se tady nepřu. Říkám, normálně to je typická věc na interpelace, ale protože nejsou, tak to tady musím zařadit jako bod, informační bod. A pokud údajně vláda písemně ten návrh těch nových dodatků Světové zdravotnické organizace do 30. listopadu, což je za dva dny, neodmítne, budou navrhované dodatky automaticky schváleny. Takže já bych poprosil, jestli je možné, aby, když ten bod tady neschválíte, tak aby tady vystoupil ministr zdravotnictví a řekl třeba, že to je hoax, že takhle vůbec není, že se nic takového nepřipravuje, já s tím nemám problém a uklidníme tím lidi venku, ale asi by bylo špatné, kdyby se to promlčelo a pak by se zjistilo, že tady skutečně je nějaký takový dodatek. Bylo by v té chvíli dobré takový dodatek tedy zveřejnit, ideálně v českém jazyce, zveřejnit všechny dokumenty a závazky, které by to znamenalo pro Českou republiku ve vztahu k tomu, když by se sem vrátila pandemie, co všechno by se rozhodovalo ve WHO mimo Českou republiku. Já vás poprosím tohle to zařadit dneska, je to informační bod, jako první bod, případně nechť ministr zdravotnictví nebo premiér nebo kdokoliv jiný vystoupí kdykoliv v průběhu tohoto týdne a odpoví na tyhle ty věci. A třeba rozptýlí ty obavy těch občanů. A nebo to naopak potvrdí. Takže, jak říkám, byť to není moje oblast, ale vzhledem k tomu, že těch mailů na toto téma mám teďka víc než na exekuce, a to je teda co říct teďka před Vánocema, tak jsem si dovolil touhletou formou tady navrhnout. Takže poprosím jako první bod a znovu, aby to, ono to bude ve stenozáznamu, vyzývám ministra zdravotnictví, protože tady nikdo z koaličních poslanců není, takže oni to neuslyší, pak přijdou do toho sálu, nevědí, o čem hlasují, automaticky na každý návrh opozice budou hlasovat proti, bez ohledu na to, jak to tady člověk obhájí. Takže proto takhle preventivně zároveň říkám, že když ten informační bod, kde nás ministr zdravotnictví bude informovat, zařazen nebude, tak jestli by si vzal slovo kdykoliv v průběhu těch pěti dnů, čtyř dnů až do pátku a řekl nám, co je na tom, co jsem tady já řekl, pravdy, co hrozí, nehrozí, co jsou dezinformace, co je pravda a podobně. Já vám děkuji za pozornost a za podporu.